No, přátelé, omlouvám se. Došlo nám paměť na kartě, takže jste nemohli vidět. Takže jsme to nemohli vidět, jak jsme tuto folii nadávali, což mě trošku mrzí, ale už to máme teda úplný mušinec. No, ale každopádně folii máme nadanou. No a nadanou. Tady máme Janičku, ano. A ani jedna ani jedna hádka, viď? No, my se hádáme. No, já vím. A ne. Sice jsme dvakrát předělávali trubky, ale dobrý. No, takže asi takhle. No a my teďka jdeme připravit vlastně, že zítra jdeme pro kytičky, to jsem vlastně říkal asi. No a jdeme tady kopat záhonky. Jdeme to tady okopat, ať to máme zítra kam zasadit. Takže jdeme makat. No, ty to pak půjdeš ukotvit a já teda začnu kopat, jo? Nářadí potřebné a potřebné vybavení. Chceš to říct? Povídej. Sada plochých klíčů, šroubovák, žebřík, metr, kladívko, gumová palička, pracovní rukavice. Při práci dodržujte zásady bezpečnosti práce a místní předpisy. Jo, tak to musíme na zimu tu folii sundat. A konstrukci nemusíme, ne? Píšou tady jenom o tom, o folii. Pak bychom se mohli dát i to, třeba mucholapky zlatý. Jo. Nebo jak se prodávají takový ty desky na tým srdce a tak, víš? Jo. Mě se seknou obě. Asi to hoříš tak důležitě. Čtu. Já ti jdu pomoct, počkej. Dobrý, v pohodě, ty to ukurci, lásko. To ukotuju. Přejdu přes to a se nevzda. No to nepůjde. Víš, co jsem myslela? Tady by na tom měly být ty šnurky, ne? No tady, víš, že by se to takhle. Víš, a jakoby na dva konce, ale to ti nedošáhne na zem. No, to mi došla nejla zem asi tady tak, ne? No. Musím dělat obrácení, tam to přikšírovat nějak a víš, jakoby na to a tu tím jedním toto. Přitáhnu. To jsou věci po dvou deci. No, tak máme 4 náhradní, no. Budeme větrat, jo? Prosím. To je okor tady. Chceš otevřít ty okýnka? Ne, dobrý.
těžkostně se musí počítat. Asi má nerovný místo na sezení, ale... Má křivou prdel. A je to. Nádhera, nádhera. Řadí na hovno, co? Motika, sousede. No, co teda? Helejte se, co ten český, vyvezli vám to ty plámský? Jo, jo, byli tady ve středu. Já jsem to měl hned po vás a vyšlo to levněji než ve Stříbřeži, jo? Zatím čekám, až pošlo vyúčtování. Ale ve Stříbře se hlavně platilo za ty kilometry. No. A hlavně počítá jenom z planý, že jo, takže... Tak jsem to našel na stránkách, to jsem rád. Jo, moc děkuju. Jo, to není za co. Já říkám, mě to vyváželi hned po vás, já jsem jim volal taky a zároveň to říkali, že vyváží nade mnou a pak byli u mě odpoledne. Takže... No, oni právě říkali, že jedou i k vám. No. A oni jsou šikovní kluci, já s nima mám dobrý zkušenosti. Jo, tak mě taky byli úplně v pohodě. No. A hlavně, že jo, jsou tady místní, že jo, je to kousek, že jo, splaný a... No my jsme to v loni ani nemohli nějak najít, ne? Že jsme našli jenom v tom Stříbře, že jsme to tady nevěděli, že to tady je Plánský. Jo. No právě, no. Jo, ty Plánský jsou v pohodě, tam člověk domluví, přijedou a... Oni mají hlavně i ten fekál taky novej, tak jim to funguje hodně to cuca. Já jsem tady předtím měl taky nějaký jiný a to byl starý taková vedeska ještě a to sotva sálo, mají krátký hadice, já to mám blbý, já to mám tady vzadu, jo. Takže mě musí, že jo, to přes půl dvora se dá 20 metrů hadit, no, jo, tak je to taky takový blbý. No a s tímhle s tím novým, co teďko mají, tak je to paráda, to jsou za půl hodinky jsou pryč, když stříkají to hadici, všechno je to jak nový a nazdar, parádní. To určitě, no. To pohodě. No, tak ještě že to takhle jde. Prosím? Ještě, že to takhle jde, že jo, že to vyvezou. No, oni buhlí, co do nás vymyslí zase s tou umí. Že jo? No, když to je kurňa furt něco, ne? To jsou kotle a pak zase tohle a tohle. Člověk neví, kdy každou týden na nás vymyslí něco jiného, co vydržíme. Přesně tak. Kdyby člověk musel mít průjem a ještě ty peníze kadit, že jo? To je strašný. To máte pravdu. Nemám otevřít nějaký okýnko teďkon zatím, než toto. Jak chceš? No stejně určitě se to bude muset jakoby přes léto větrat. No tak to určitě ne. Už co, jak by to tady plesnilo akorát. Co se tady hnězdáku usídlilo? Během chvíle. No jak jsme to tam dávali, tak jsem to... Tak jsme koukli. Co je? Říká, že se ti něco stalo? Já
Vidíš, jak se kopnula hned, jak si ji položil tu mobilku. Hej, kdyby se mi něco stalo, to by si slyšela. Je to lepší? Ne, ale mám pocit, že se to ani nehne tady. Pak? Mám porušený knírek. Mám porušený knírek. Mamení. Tak já ti udělám lupíka na druhé straně, jo? Co mi uděláš? Lupíka na druhé straně, jo? Jo, abych nechytil průvat. Daj si na Roberta, jo? Ty kokos. Ale jsi teďka vymyšlivý, tak ty skládanky pěkný. Hmm. To je třeba dobře vymyšlený, jako to jako zase na jednu stranu, to je super, viď? Jo, jako je to paráda. Já musím jít na záchod, já bych sem byla tak. Můžeš tady zabudu? No, vlastně. No do prdele, teď se to udusím. No to je. No ty kokos. Takže si tu teďka byl hmyz, tak teď už já vezmeš sem beruško, když jdeš nahoru, jdeš tak pití, prosím tě. Jo. A jsme nebrali? Já myslím, že ne. Že neví. Dobrý, tak já tam jdu a přinesu. Dobře, beruško. Čau za hranice. To je, musíš láskou udělat dneska všechno. A já chci. Jak chceš. Ach, chytej. Aha. Hele. Já nevím, kolik toho chceš kupovat. Těch sazenic. Co, abychom se zítra nerozšoupli a... Pak jsme tady zítra do půlnoci nehospodařili. Jo. Koup okurku, papriku. Okurku, papriku, nějaký rajčata. Uvidíme, co tam budou mít, no. Teď máme to, zítra a pondělí, ne, ještě na to. No tak to jo, tak. Chce se tím odvíct drny? Já bych to odvezla, ale tady musím vypnout tu kameru, protože já to nevytočím. Můžu to? Nebo to pošoupnu? Nebo ty to máš zapíchlý, víš? Počkej,
Počkej, tak já ti vyjedu. A to se dostanu na chvilku na bůh. Děkuju. Jde spíš o to, abych nějak nevohnul tu trubku. Pat a mat. Nastoupí. Ule. Nějakej tam. No, teda. Vám ani potom. Myslím, já to asi nebudu tam rvát dovnitř. Myslím, když to vyhážu. Nebo jestli jsem ty drny naházeš? Nahožu, vidně. Ty chceš tam lopatka, nebo jestli to budu zvědět? Jak si můžu sem dát mít tu věč, svrčiček? No, můžeš to zkusit, protože jinak se tady upečeš. Počkej, tak to můžu rovnou nosit tam, ne? Nebo to zase vyklopíme? Jak chceš. Jak ti to přijde jednodušší zatím? Takhle, opatrně, aby tě nesek. Já když se rozhodnu, co je mašinka, jak mašinka Tomášek, nebo jak se jmenuje. Uděláme půlku. Jo, tady k té tyčce? Jo. Dobře. To tam naštěstí do Plzně řídíš ty. Tak je to v cajku. A ráno. Máme vydrbu vanu, naložíme se do vany. Ten odpad nebo zjej prach. To bych tomu zamohl, já se až vytrnul. Bude to máme svůj čas. Nebo odrejčovat to rejčem. Tak rejče by to mohlo jít, ale on už praskal posledně, tak. Tu ten? Hmm. O, tak. Tak bychom třeba, ale když ono, peny asi to moc netovej, asi nebudou mít. Cože? No, že jsem říkal, že kdyby náhodou tady zlomila násada, víš? Jo. Takže jsme mohli. To tady nedám.
zkusíme radši tou motikou, ne? Co teda? Kam jsi dal tu motiku? Tam jsem jí opřel o plot, jak jsou ty dveře, opřel jí o plot. Vedle, doprava, doprava. Tam by někde mělo být. Tak jsou ty hrábě a oni jsou v 10 metrů. Já jsem neříkal hrábě, já jsem říkal dveře opřený o plot. Jo, já zase mám kopat. Abych mohla nadávat ten jána, já to běžu. A mě to neprokopně na druhé straně, tyjo. Při toho centimetru, tyjo. Ne, tak já se snažím jakoby já vím. Tak nějak co nejblíž, víš. Aby to právě, tak aby to mělo, jak říká Lukáš, nějakou štábní kulturu. Tady ještě si to. Narovnám zádičko trošku. Jo. Něčko buzeruje, viď? No, přiznejme si to, buzeruje. No, já jsem chtěl říct, že to je, že já ti to odpustím. Jo. Teď se to zpíval do mikrofonu. Jo. Utáhli jsme vůbec ty šrouby? Jak jo? Takže no, by to nedopadlo jak ten stan posledně, no. Ty kokos. Jakože si, tady uděláme čundr, jo? To víš. Vezmeme si pacáček a půjdeme pinkat. Tak to jo. No. No, takže to máme zatím tak nějak připravený. A zítra už jedeme pro ty sazeničky. Pan Romča si máknul dneska. Šikovný chlapec. Vždyť Janička si taky mákla. A ze začátku do konce toho s těmi svědkem, tak si mákla víc jak já. Já jsem jenom čuměl a dělal to držtašku. Čím? Jak jsme stavili ten? Jo, jo. Tyhle, ale já jsem spocený jak stará píp. No. Jo. Tak pa, dobrou.